pánům Kalouskům a Topolánkům, pokud máte tu sílu, odejděte od těch svých konspirací, trapných schůzek a podrazů a učiňte výzvu. Já ji přijmu, pokud jde o mimořádné volby. Já se jich nebojím. Pojďte si to s námi rozdat. My chceme sloužit této zemi. Čemu chcete sloužit vy? Vy se chcete jenom dostat ke korytům. Ty zákony, které jsou potřeba ve prospěch této země, lidu této země, budeme schvalovat i třeba s komunisty. A kdyby tady spadli Marťani, tak je budu schvalovat s Marťany. Existují vlivné síly, které si přejí zničení celé politické elity sociální demokracie. Špína, která na nás je sypána pány Steigerwaldy a různými dalšími z Lidových novin, z Mladé fronty, že se mě vůbec nedotýká. Vidím ten konečný cíl ve volebním vítězství a ve službě této zemi. Trapné útoky, které jsou vedeny jenom stranickým zájmem Občanské demokratické strany a v pozadí také KDU-ČSL přestanou. Prostě takovýto reakční přístup nikdy nepřipustíme. Už tohle to nikdy nepřipustíme. Abychom takovýmto způsobem selhali, abychom umožnili sedět na Pražském hradě Václavu Klausovi.